Tožo, jak to spadne, to bude dobrý. Dívej! Pojď, Davide! Pojď si ho vleč. Dej mu! Roha! Hej, musíš čekat, až to zamrzne. Ne, až mu to David. A tak Smák! Hej, to je jedno. Teď, jak mu to chytne, jak to bude stát, tak to spadne do vody. Holín, jak tam je? Píčo, krásně, vole, fakt. To je hnusně, jak ti někdo zrovna volá, protože tam to večer, vole. Vykoncukávaně! Ještě Dávid to už nestíneš, vole. To bych chtěl naházet čutry na to, ať to píčo. Pojď, pořádně. Fuj. Ne, mi to nejde, vole, nahrávat. David, dělej! Pomalý, kurva! Píčo, rychle, vole. Nejenom Lukáš, ty píčo! Neboj. Nechaj to, tuďte! Nedělej! Ty píčo. Rudovi! No píčo, co vám dělám, vole? No vyndám ho! Píčo, to úplně... Kurva! Dobre, to už není žádná sranda, ne? Holín, pro ten prostě nemusíš. A co to padlo, vole, kresli to tu. To skut... No! Dívej! Ne, padlo. Ty píčo! Odjukněte ho. To je chuj. No a to teďka s tím volem, ty píčo. To mě nezajímá, vole. To se tam máme vyčítat.